nesmírně důležitý. Švédové nabití hvězdama, vynikající hráči, vynikající taktika, vynikající trenér. Prostě připravený to měli úplně bravurně. My jsme ten zápas zvládli takticky, my jsme ho zvládli v první třetině, kdy jsme trošku dominovali, střelili jsme gól, mohli jsme střelit další. Druhou třetinu jsme nastoupili trošku pod dojmem toho, že se nám nic nemůže stát, a Švédové tam přidali na agresivitě, přidali tam na bruslení, a z toho vyplynulo vlastně, že nás tam dostali pod obrovský tlak, a můžeme být rádi, že oni neodskočili, a naopak potom my jsme se zvedli, my jsme se trošku uklidnili, přehodili jsme pár hráčů a kluci to zvládli s bravurou. První zápas v rány, je to střelec, není to jenom sice jeho otázka, dostal nádherný nahrávky, je to zase práce celého mužstva. Já těžko se mi vyzdvihují někteří hráči, ale je to práce celého týmu. Tak pokud bude takhle pracovat, tak bude silný. My prostě jsme zvládli první utkání, což jsme nesmírně rádi, protože vždycky ten vstup do toho turnaje je těžký a proti takovému silnému soupeři, ale musíme v tom pokračovat.